Poradce, policejní rádce pro bezpečný život. Sociální sítě jsou služby na internetu, které na základě registrace umožní vytvořit profil uživatele, pod kterým lze tyto služby následně využívat zejména ke komunikaci, sdílení informací, hudby, fotografií, videa, hraní her a tak dále, a to s dalšími registrovanými uživateli. Jako nejznámější poskytovatele těchto služeb můžeme například uvést Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram, TikTok. Služby sociálních sítí jsou různé a rozlišují se například na osobní a profesní nebo podle skupin zaměření na... Osobní sítě, které slouží zejména ke komunikaci, udržení kontaktu a sdílení důležitých momentů s přáteli, hlavní roli zde hraje uživatel a vše kolem něj. Patří zde například Facebook, Snapchat. Sítě zaměřené na sdílení obsahu. Napomáhají jejich uživatelům projevit více stránek jejich osobnosti a různé aspekty jejich života. Základem těchto sociálních sítí už na rozdíl od předchozích osobních sítí není uživatel, ale obsah. K těmto sítím patří například Twitter, Instagram, YouTube. Sítě pro sdílení společných zájmů, na kterých jsou základním obsahem specifické zájmy, podle kterých se dále tyto rozdělují do komunit. Do této kategorie patří například profesně orientovaný LinkedIn, dále Flickr, zaměřující se na fotografování zajímavých míst a měst, nebo s hudebním zaměřením například Bandcamp a Soundcloud. Na sociálních sítích má každý uživatel svou virtuální vizitku s osobními údaji, takzvaný profil, kterým se na sociální síti prezentuje a je podle zveřejněných údajů dohledatelný. Kromě jména to může být i místo bydliště, životopis, informace o vzdělání a rodinném stavu, fotografie, možnostech kontaktování, zálibách a jiné osobní údaje. Při zakládání profilu buďte velmi opatrní, jedná se o citlivé informace, proto si dobře rozmyslete, které z nich zpřístupníte veřejně, které budou dostupné jen vybraným uživatelům a které raději neuvedete vůbec. Kromě profilu se na sociálních sítích můžete projevovat prostřednictvím statusů, tedy příspěvků v podobě nálad, názorů, videí, fotografií nebo multimediálního obsahu, které se zobrazují ostatním uživatelům. Tito pak mohou na tyto příspěvky reagovat různými způsoby. Nejčastěji se jedná o označení příspěvku s cílem podpořit jeho veditelnost. Například, to se mi líbí, a další reakce na Facebooku nebo like na Twitteru. Komentář nebo odpověď pod příspěvkem. Sdílení příspěvku na vlastní zeď. Na Facebooku. Timeline na Twitteru nebo streamu přehledu příspěvků na dalších sociálních médiích. Sdílení je v podstatě jednou z možností interakce uživatele na sociální síti. Může se týkat jak vlastních příspěvků a příspěvků propojených uživatelů, tak i externího obsahu videí, obrázků, článků nebo celých stránek. Počet označení, sdílení či komentářů k jednotlivým příspěvkům pak má vliv na jejich viditelnost i viditelnost jejich autorů. Při sdílení vlastního i externího obsahu by měl uživatel pamatovat především na to, komu se daný příspěvek zobrazí. O fotky z večírku možná budou mít zájem ostatní účastníci akce, ale až si vaši digitální stopu bude za pár let lustrovat váš potenciální zaměstnavatel, budete rádi, že jste fotky nezdíleli veřejně. Dnes je běžnou praxí personálních oddělení různých společností případné zájemce o pracovní pozici prověřit skrze sociální sítě a na základě zjištěných údajů rozhodnout o přijetí či nepřijetí. Většina sociálních sítí svým uživatelům umožňuje poměrně podrobně nastavit, zda status bude veřejný, zobrazit si jej mohou všichni uživatelé, případně i návštěvníci služby, nebo soukromý, zobrazitelný pouze propojeným kontaktům, případně jen určité části z nich. Věnujte ale také pozornost nastavení toho, jak s vaším statusem mohou zacházet ostatní. Možná, že si nepřejete, aby jej někdo sdílel dál či komentoval. Pozor na protiprávní obsah příspěvků. Zveřejněním, schvalováním nebo sdílením můžete spáchat trestný čin. Pro představu uvádíme stručný výčet trestných činů, které jsou nejčastěji páchány na sociálních sítích nebo jejich prostřednictvím. Vydírání, poškození cizích práv, porušení tajemství dopravovaných zpráv, porušení tajemství listin a jiných dokumentů uchovávaných v soukromí, pomluva, sexuální nátlak, a to je opravdu jen stručný výčet. Velkým problémem je také zakládání falešných profilů za účelem pomluvy či pomsty. Je bohužel velmi snadné vytvořit diskuzní skupiny zaměřené na konkrétní osobu či přímo falešný profil oběti a šířit na internetu nepravdivé informace, které mají oběť zesměšnit či zastrašit. Jak vidíte, ochrana soukromí na sociálních sítích je opravdu velmi důležitá, protože tyto sítě svou otevřeností nabízí ideální místo pro nejrůznější podvodníky a existenci sociálně patologických jevů, především kyberšikany, kybergroomingu, sextingu, kyberstalkingu a dalších. Před zaregistrováním na některou sociální síť se vždy ubezpečte, jak je v licenčním ujednání ze strany provozovatele popsáno nakládání s osobními údaji, tedy s informacemi, které vás charakterizují. Je třeba dávat pozor, co všechno odsouhlasíte. Mnohé sociální sítě používají údaje z profilů uživatelů a nabízejí je třetím stranám. Může se tedy stát, že vaše telefonní číslo nebo adresa zveřejněná na síti budou poskytnuty pro reklamní účely. Dobře si rozmyslete, co ve vašem profilu uvedete ke koníčkům a zálibám, protože si pak různé obchodní společnosti podle těchto specifických informací vyhodnocují vaše zájmy a preference a podle toho vám mohou nabízet svoje produkty. Některé sítě nabízejí ve svém rozhraní jiné aplikace, například hraní her, lokalizaci na mapě nebo sdílení obsahu. Pečlivě si proto zkontrolujte, zda nedáváte svolení k odeslání vašich osobních dat nebo dokonce neposkytujete adresář vašich přátel. Obecně platí, že čím méně toho o sobě prozradíte, tím méně se vám může stát.